Mongolská lidová republika, země asi 13krát větší než Československo, má 13krát méně obyvatel, 1 339 000. Osídlení je tak řídké, že na jednoho obyvatele připadá více než 1 čtvereční kilometr. Území republiky s průměrnou nadmořskou výškou 1580 metrů má typicky vnitrozemské podnebí. V národním hospodářství je rozhodující oblastí zemědělství a chov užitkových zvířat, kterých je přes 23 milionů kusů. V roce 1921 byla založena Mongolská lidová revoluční strana a mongolský lid se sovětskou pomocí svrhl vládu feudálních knížat závislých na cizích zájmech. Tehdy uprostřed obrovských neosídlených oblastí byly jen dočasně postavené stany kočovných pastevců. Jedinými trvale osídlenými místy v Mongolsku byly lamaistické kláštery, ve kterých žilo až 60% mužského obyvatelstva. Lámové ovládali všechen tehdejší politický, hospodářský a kulturní život. Přitom naprostá většina obyvatelstva byla negramotná. V zemi neexistoval průmysl, doprava, spoje. A samozřejmě škola nebo zdravotní péče o obyvatele byla zcela neznámou věcí. Se jménem Sihbátára jsou spojeny první revoluční činy, které později začaly měnit tvář celé země. Mongolsko má na svém území velké nerostné bohatství. Wolfram, zlato, molybdén, měď, koksovatelné uhlí. Hlavní město Ulanbátár s 273 000 obyvatel je městem kontrastu, které svědčí o tom, že Mongolská lidová republika vykročila z časů feudalismu přímo do současnosti. Moderních obytných ploch bylo od roku 1961 postaveno 140 000 čtverečních metrů. Škol, kulturních a zdravotních zařízení v rozsahu 30 000 čtverečních metrů. Na letišti v Ulanbátáru přivítal naší stranickou a vládní delegaci, vedenou generálním tajemníkem Ústředního výboru Komunistické strany Československa, Gustávem Husákem, Jumjagin Sedenbal, první tajemník Ústředního výboru Mongolské lidové revoluční strany a předseda rady ministrů spolu s předními stranickými a vládními činiteli. Symbolem internacionálního přátelství se stala pomoc socialistického společenství při výstavbě Mongolské lidové republiky. Podílí se na ní vedle Sovětského svazu Bulharsko, Maďarsko, Polsko, Německá demokratická republika a Československo. Byl vybudován závod na zpracování kůží, masný a potravinářský kombinát, závod na výrobu hnojiv o roční kapacitě 18 000 tun, palivová a energetická základna, cementárna a další závody. Naše delegace navštívila památník sovětských vojáků, kteří se zúčastnili osvobození Mongolska ve druhé světové válce. Přišla se poklonit památce zakladatele lidového Mongolska Sihbátára a jeho nejbližšího bojového druha Choibasána. Podepsáním smlouvy o přátelství a spolupráci vyvrcholila návštěva československé, stranické a vládní delegace. Obě země budou rozvíjet hospodářskou, vědecko-technickou i kulturní spolupráci na základě vzájemné výhodnosti a socialistické dělby práce.
Stejně srdečně jako v jiných průmyslových závodech byla přivítána naše delegace v závodě na zpracování kůží, který je vybaven stroji československé výroby a v němž pracují i českoslovenští odborníci. Představitelé obou spřátelených stran také konstatovali, že je nutné vytvořit v Asii systém kolektivní bezpečnosti a vyjádřili podporu úsilí těch asijských států, které si přejí mír v této oblasti. Návštěva československé stranické a vládní delegace znamenala posílení jednoty zemí socialistického společenství a semknutosti mezinárodního komunistického a dělnického hnutí. Na pozvání ústředního výboru Korejské strany práce a vlády Korejské lidově demokratické republiky přistála naše delegace v Pjongjangu. Přivítal ji Kim Il-sen, generální tajemník ústředního výboru a prezident republiky. Korejská lidově demokratická republika má 14,5 milionu obyvatel. Hlavní město Pjongjang 1,5 milionu. Všestranný rozvoj země je příkladem pro nejširší vrstvy obyvatel Jižní Koreje. Zatímco v Jižní Koreji je na 35 milionů obyvatel kolem 150 tisíc studentů na školách vyššího typu, v Korejské lidově demokratické republice při 14,5 milionech obyvatel studuje 2 miliony 700 tisíc mladých lidí. Exponáty etnografického muzea v hlavním městě jsou důkazem velké řemeslné zručnosti i výtvarného cítění starých korejských mistrů. Válkou v letech 1950 až 53 těžce zkoušená země usiluje o mírové sjednocení s Jižní Koreou na demokratických zásadách bez cizího vměšování. Soudruh Kim Il-sen vyjádřil vděčnost komunistické straně, vládě a lidu Československa za morální i materiální pomoc v těžkých dobách na začátku 50. let při poválečné obnově Korejské lidově demokratické republiky i v současné době. Naše země jsou od sebe vzdáleny 10 000 kilometrů, řekl soudruh Gustáv Husák. Avšak obě patří do socialistického společenství, jehož nejzápadnější hranici tvoří Československá socialistická republika a nejvýchodnější Korejská lidově demokratická republika. Československá a korejská strana se vzájemně informovali o hlavních úkolech socialistické výstavby obou zemí, o dalším rozvoji spolupráce, o zahraničně politických otázkách. V poslední době dochází vlivem mírové politiky Sovětského svazu a dalších socialistických zemí k pozitivnímu vývoji mezinárodní situace. Vytvářejí se podmínky proto, aby se leninské principy politiky mírového soužití staly trvalým základem pro vztahy mezi státy s rozdílným společenským zřízením. Tyto tendence podporuje už mnoho zemí celého světa. Cesta československé stranické a vládní delegace se dá měřit mnoha tisíci kilometrů. Členové delegace se na ní setkali se statisíci přátel v Koreji a v Mongolské lidové republice.